Dobrý den. Dobrý den. Protože už nás nebavilo sedět jenom ve studiu, vydali jsme se do terénu stejně jako Vence 68. To byste ani nečekali, co všechno se dozvíte, když vytáhnete paty ze studia. Tak například Karkulka. Dozvěděli jsme se, že v říši pohádek Karkulka už není to veselé malé děvče, co si tak pobíhá po lese, hraje si s vlky, chodí k babičce. Ne, Karkulka nám dospěla a má už skoro dospělého syna. Ale znáte to, s puberťáky bývají velké problémy. Takže se rozhodla, že Honzu pošle do světa. Tak, podívejme se na to v prostřihu. Ty už tady zase sedíš. Já lítám od babičky k babičce, vlk mě honí. No, dáš ty nohy aspoň dolů. Mámo! Jdeš do světa, mám toho dost. No, to tak, ještě se podívej, jak bych mohl jít do světa, doma nic není, mošla je prázdná. Když to furt sedíš, div se, to nějak zařídím. Jo, to tak. Počkej. Jo, to ještě uvidíme. Můžeš nám? Já vám rád můžu. Tak mu něco přičaruj. No, to jsou mi teda pěkné věci. Prosím tě, můžeš mi říct, k čemu mi to jako bude? Samý důležitý věci se na to podívej, sešit. Furt, že se máš učit. To je fakt podívej super, se, no. nůžky, no, tak doufám, že se tím zase neřízneš, protože jsou ostrý, znáš se. No, hele a telefon, vidíš. Pěknej, vy? No, pěkný křáp, za to bych nedostal ani 5 kilo. Má foťák, aspoň mi pošleš fotky ze světa. No, zbal si to, ať už můžeš jít. Ale jo, furt, mámo. To jsou furt remci, radši si měl kouzelníčkovi poděkovat. Tak jako fakt dík, no. Prosím tě, my ti děkujeme. Tak jste sami viděli, jak se Honza vydává do světa. Taky jste mohli si všimnout, že si toho sebou nebere zrovna málo. Všechny tyto věci by se tedy mohly hodit každému z vás, kdo by se někdy do světa hodlal vydat. A s touto bombou se s vámi pro dnešek zatím loučíme. Naschledanou! Naschledanou!